Takovou úplnou letošní novinkou je akce, kterou bychom mohli nazvat buď dvě knihy zdarma, nebo velká knižní paseka. A tu iniciovalo pražské nakladatelství Paseka, které mě s tímhle nápadem oslovilo, mě se velmi líbil, pak jsme trošku přemýšleli o tom, jak to udělat. A nakonec to bude tak, že každý návštěvník, který si na veletrhu koupí aspoň dvě knížky u jakéhokoliv nakladatele, tedy nemusí to být u stánku Paseky, dostane při odchodu jednu knížku z nakladatelství Paseka zdarma. Bude si moct vybrat, ale bude to právě až při odchodu a jenom pro ty, kdo si koupili aspoň dvě knížky, ale opakuju, že u jakéhokoliv nakladatele.